Rád bych vám představil kamerový systém s LCD displejem o úhlu 37 palců a ve formátu AHD. Celé balení se skládá z displeje, z kamery, dálkového ovladače, kabelu pro připojení displeje a kamery a zároveň k napájení a prodlužovacího kabelu ke kameře. Displej má rozlišení 1024x600, už se jedná o HD rozlišení, takže je na něm pěkně vidět obraz. Má šikovnou sluneční clunu, držák na připevnění s aretací, vestavené reproduktory. Displej se snadno ovládá tlačítky na předním panelu. Jak už jsem říkal, rozlišení je HD 1024x600, formát 16:9 a jedná se už o digitální výstup, takže je k tomu i uspůsobená kamera. Napájení systému je v rozmezí 9 až 24 V, takže se dá použít jak na osobní, tak na nákladní vozidla. Výhodou celého systému je velmi snadná instalace, a to díky integrovaným konektorům na kabelech. Jednoduše se do sebe konektory zasunou, tak a zajistí převlečnou maticí. V kabelu je zároveň vedeno napájení, takže není nutné ke kameře zvlášť řešit napájení na vozidle. Kamera má rozlišení taky HD 1024x600. Krytí kamery je IP68, úhel zabíraný je zhruba 110 stupňů. A samozřejmě kamera je vybavena i infračerveným přisvícením pro noční vidění. Jinak má na sobě také šikovnou sluneční clunu a držák s aretací na připevnění na vozidlo. Zapojení systému je velmi jednoduché. Dodávané kabely se připojí k napájení. K systémovému kabelu připojíme LCD monitor a dále připojíme přes konektory jednu z kamer. Systém dokáže ovládat dvě kamery najednou. Nyní se nám displej rozsvítí. Zvolíme kameru, kterou mám zapojenou. Volbu provádíme tlačítkem V1, V2. Dále je zde tlačítko menu. V menu můžeme nastavit obrázek, světlost, kontrast, saturace, otočení. Dále můžeme nastavit nastavení ve vozidle, jestli mají být vidět couvací čáry pro lepší orientaci při couvání, anebo nějaké časové zpoždění při zapnutí systému. Dále zde můžeme nastavit mod zobrazení, to znamená, můžeme každou kamerou zvlášť otočit zobrazení, jak horizontálně, tak vertikálně. A poslední nastavení nastavíme jazyk, angličtinu, můžeme vyrezetovat nastavení, anebo vidíme softwarovou verzi. To je asi k nastavení vše. Jedná se už o systém AHD, kde je vysoké rozlišení, velmi hezký obraz, ale lze už tento nový LCD display i kombinovat se staršími kamerami typu PAL a NTSC. Takže pokud máte na vozidle starší kamery, můžete použít už nový monitor.